Ahoj, vítám vás u Horvihostu. Mám tu VIP hosty a do Austrálie. Yeah. Ahoj, tady Pavlína. A Vráťa z Austrálie. Kdo jste? Čau lidi, tady Vráťa a Pavlína z Austrálie. My žijeme v Austrálii 20 let a máme studentskou agenturu. Přivážíme lidi z Česka a ze Slovenska na studium do Austrálie, aby se trošku oťukali, aby poznali trošku něco jiného. Naše agentura se jmenuje Austrália bez tady a sídlíme přímo v tropické části Austrálie v Ken. A proč zrovna Austrálie? Proč zrovna Austrálie? No to už je dávno, když jsme byli ještě mladí. Hned po škole nevěděli jsme, kudy kam, co budeme dělat. Přemýšleli jsme nad Německem, nad někam jinam věc, protože jsme měli jenom německy. A pak jasná volba padla na Austrálii. Už kvůli tomu, že vlastně jsme se chtěli naučit anglicky, a v podstatě chtěli jsme si začít vydělávat peníze. A zažít lifestyle. A hlavně teplo. A není tam sníh. A není tam sníh. Pozor, nikde. Pozor, to není pravda tak úplně. Sníh tam, kde žijeme my, není, ale v Austrálii, teď zrovna v tuhle dobu, tam mají tolik sněhu, že nemohli začít tu sezónu lyžařskou, protože napadlo tak moc, že se nedostanou do chaty. Takže sníh v Austrálii sněží, ale Austrálie je větší než, nebo ne větší, je to větší zem, kontinent, je to kontinent. Je to skoro stejně velikost jako Evropa, takže na jihu je teplo, dole v zimě bývá zima. Česko versus Austrálie. No tak. Česko versus Austrálie, tak to je to neporovnatelný. To se nedá. Je to úplně něco jiného. Ale nedá se říct, tady je to lepší, tam je to lepší. Pro každýho je to někde jinde, každý si musí najít to svoje. To vám chybí Austrálii? Kremská hořčice. To jo, to nám chybí, no. Nemají vůbec? Ne. Kremská hořčice a máme rádi Mila sušenky, ale ty jsou ze Slovenska, ale ty jsou super. Já ty dotaj napadal, kdy Austrálii bez tebe. Tak to přišlo tak nějak, já to řeknu takhle. My jsme jeli do Austrálie, já osobně zbohatnout. Jo? A začal jsem tam pracovat, jako všude tady do práce chodit a zjistil jsem, jako vydělávali jsme víc a bylo to fajn, ale pak jsem utratil třeba za dovolenou, na kterou jsem šetřil půl roku a pak si říkám, to není přesně proč jsem jel do Austrálie, nechci dělat pořád dokola, já chci zbohatnout. No a jediná cesta, jak zbohatnout, jsme museli začít podnikat. Tak jsme přemýšleli, co bychom dělali. S Českem. No nejdřív byly různý všelijaký, tohle budeme dělat, tam to, no nebylo hned, jako, že budeme dělat studentskou agenturu a postupem času jsme se k tomu propracovali. Vrátíme se do Čech, vraceli jsme se pravidelně každý rok, teď jsme měli 3 roky z nějakého důvodu pauzu. Bohužel. Ale jestli myslíš, že si se ptáš na to, jestli jsem... Úplný návrat, úplný. To bych, nemůžeme říct v tuhle chvíli, jestli jo nebo ne. To... Nikdy neříkej nikdy, ale už žijeme 21 let vlastně. V tom teple a ta zima nám nebýt. Už tady prší, jo? Já jste cítili kovy Austrálie jako Čechy. No, takhle, protože žijeme v menším městě, Cairns, v tropické té části Austrálie, tak my jsme to ani tak moc tam nepocitovali. Neměli jsme takové restrictions a lockdowny jako ve velkých městech, jako je Melbourne, Brisbane a Sydney. Takže u nás, jestli jsme za celý ty období měli lockdown týden, tak je to hodně. Roušky si jsme měli na 3 dny za celý to období, tak to bylo super. Takže my relativně jsme se tomu vyhli dost dobře. Snažili jsme se vlastně nesledovat televizi ani rádio a prostě žít vlastně tím, čím žijeme. Já teda do toho ještě vstoupím. No. My máme mikrofony, ty tady mluvíš hodně a mikrofon nemáš, je to OK? Jo, pohoda. Jo, stačí to. Aha, dobře, tak jo, tak můžeme dál. Proč studovat v Austrálii? No určitě díky životnímu stylu a v Austrálii nejenom, že je to o studiu, ale taky vlastně poznávání něčeho jiného. Poznávání místního prostředí. Já přidám to nejdůležitější, co bude zajímat lidi. V Austrálii se studentskýma vízama můžeš legálně pracovat. Takže to je asi motivace, to byla motivace tenkrát pro mě. Že jsme jeli do Austrálie kvůli tomu, že můžeme pracovat. Bylo to takový, že vlastně to byla to pro nás investice na začátku, ale věděli jsme si, že si na to budeme moct přivydělat. To byla prostě tenkrát taková veliká motivace. To nikde nešlo v Evropě, ještě se nejezdilo do Evropy s pasem nebo na občanku, to se muselo žádat a Austrálie tohle nabízela, tak a je to pořád.
No a hlavně, když vlastně ty naši studenti nebo my jsme chodili do školy a do práce, tak si pořád připadáš jak na dovolený, víš? Díky tomu prostředí a příjemný lidi, všichni jsou takový nápomocní, víš, úplně něco jiného, než se tady člověk setká, že jo? Jaký to Australané? Australané, jak už jsem se zmínila, jsou přátelští, nápomocní v každé situaci, nenechtějí tě na holičkách. Mají rádi party, rádi cestujou, kempujou. Já taky mám na party. Já zase přidám k tomu můj pohled na svět. Jak jsi říkala, Australáni jsou fajn, ale musím bohužel říct, že poslední 2 roky se to trošku změnilo. A ty lidi se... Dřív to bylo, přišel si někam, někde si takhle v lese, jsme se jenom potkávali lidi. A hnedko, ahoj, jak se máš, odkaď se, co děláš, kam, to. Furt se s tebou bavili. Dneska se ta společnost tak odcizila od sebe, ty lidi se nemají, všichni žijou takhle v tunelu ve svým. To je tím covidem, ne? Ano, takže je to změna a hlavně v těch velkých městech je to takový agresivnější, nebo hodně je to pum pum bum. Na těch vesnicích, jako my, 150 tisíc obyvatel, tak je to takový pohodák, pohodový život. Já za sebe bych řekla, mě tam nevadí vůbec nic. Ani mě nevadí. Ne. Já jsem spokojený v Austrálii a já jsem spokojený, jezdím rádi do Čech, takže... Ako je vybíjete hoci, tak kde tam bylo? Kremská horčice, no. A lepší pivo někdy, no, taky. To ty myslíte o tý mojí vade, kde ty, to ty videa, tvoje kde ty? Nic, v pohodě. Já to taky, já nevím, proč se mě vůbec na takovou věc ptáš. No, to se vůbec neptáš, jako nekrý lidi, jako... Hele, co si, takhle, není důležitý, co si o tobě lidi myslej, nebo co o tobě říkají, je důležitý, co si ty sám o sobě myslíš. To, co si myslí oni, nikdy neovlivníš. A to platí u všeho. To, co si o tobě myslí druhý lidi, ti může být jednak šumák, stejně to neovlivníš. Musíš dávat sám na sebe pozor, musíš ty se starat o sebe. To je takový originál. Přesně tam. Tak. Jo. A hlavně co? Víš co, není člověk ten, aby jasně, se zavděčil, že jo. To jsou takový ty krásný český přísloví. Pájou máte ty na základní kolabodu Autávě, jako program výukovej. No, jaký je program? Je takovej jinačí, já myslím, to bychom rádi věděli. To bychom taky věděli. Já si myslím, my to srovnáváme s tím, když my jsme chodili do školy a teď, že jo? Takže já myslím, že oni to mají takový spíš hrací, takový uvolněnější. V dnešní době on že nosí žádný knížky, jenom nějaký málo načtení, asi má jednu týdně, to je moc. Všechno učivo pro je z tabletu, všechno elektronika, takže vlastně oni ty děti už od malinka učí, aby pořád byli na těch tabletách, na těch iPadech, víš, já myslím, že to není úplně dobrý. Že pořád jsou na tom, potom hrajou na tom hry a všechno. Já nevím, jestli to je tady taky. Není. Ještě není. Nosí knížky pořád, matematikos. A já k tomu zase přidám ještě moje zase takový zkušenost nebo můj názor. V Česko, když budeme, Česká republika je ještě pořád zaostalá proti tomu, proti Austrálii, což je dobře. V Austrálii už ty děcka mají vymytý mozky a my teda nejsem úplně nadšený z toho školství, co tam dostává za informace. Já bych někdy řekl, že by bylo lepší, aby tam nechodil, protože s těma volovinama, co přijde domů, tak já mu to musím zase vysvětlit, vyvrátit některý, co jim tam vykládají. A co jim ani neřeknou v podstatě, to je... No to by asi všude. Asi jo, já to nemůžu srovnat s Českem, ale... Domácí výuka. Domácí výuka, tu jsme nepraktikovali, ani přes ten počítač, protože jak jsem říkala, my jsme ten lockdown v podstatě neměli, všechno bylo v pohodě, takže Pája chodil každý den do školy, což bylo super, jo? A chodil tam rád a hlavně potřeba být mezi dětma, že jo? Ten to je důležitý. Jako rodič, ono je hodně těžké jako přinutit to dítě, aby se koncentrovalo za počítačem, aby dělalo ty úkoly a všechno. Takhle s těma dětma a učitel je to víc motivuje. Musí poslouchat. rodiče si odpočinou hlavně. Ty mluví anglicky nebo česky? Obojí. Mluví obojí. A má takový přízvuk, ne? Má přízvuk, no. Mluví česky trošku lámaně, jo. To prostě už neovlivníme. Ale dneska my jsme přijeli vlastně do Čech, jsme v Čechách a na posledních 14 dní jsme ho poslali do školy. A on má strach, jakože neumí číst česky, neumí psát česky, ale mluví a něco odchytne. Tam jde o to, aby aspoň něco aby na to kamarádi. A byl s dětma, ano, přesně tak. Já tě mám líbit teorie, jak nám vidí tvět. Některý auta, ale se tam chovají jako banda tuptu.
Jenom líve. To já vím, že hraješ, já to zhodnotím sám za sebe. Je to prostě show, každý děláme něco a teď to rozáleží na lidech, jestli se jim to líbí nebo ne. Oni to dělají tak, aby to prostě lidi naštvalo. Když by to bylo jako, jak si to ty Australani doopravdy myslej, nebo takhle, já se nezažil, že by k nám někdo přišel na jídlo a řekl, to je hnus. To ti nikdo neřekne takhle, jak to říkají třeba v tom ty televizi. To je show, aby to naštvalo lidi v Čechách, aby se na to koukali a řekli, to ten blbec, co to tam zase řekne, tak se schválně podíváme. Protože negativní reklama, to negativní vytváří víc, vlastně větší sledovanou, než když děláš hezký videa. Na to nikdo nekouká, no hezký to bylo, dobrý, no a nic. Ale když je to kontroverzní, tak to podívej se, viděl jsi to, co tam zase říkali za blbosti, co jsi to, a už to jede. Teďka to tady otázka. Nějaká otázka na mě? Otázka na tebe. Jak se máš? No? Jde to. Jde to, jo? Nech mi pláte. V této době je to lepší před covidem nebo po covidu? Já to vedme. Každá doba má něco. Každá doba má něco. Jako, ale jak, COVIDu je to, jaký co? Si to uděláš, no, takový tak, to no, máš. Tak. Jinak já vám děkuju za to interview. Tak jsme plánovali dva roky. Já taky děkuji za pozvání, je pravda, jak ty si říkal, já bych to chtěl říct ještě předtím, my jsme se potkali, je to možná 3 roky, protože my jsme se v té době chystali do Čech, já jsem natáčel taky videa na YouTube a potkali jsme se přes YouTube, ty si říkal, až přijedete, sejdeme se, já říkám jasně. No a to jsou 3 roky, co to trvalo. No jinak, jestli bych ještě se mohla zmínit, Vráťa denně vysílá na YouTube, na Australia Best, tady tam máme náš kanál. Tak pokud chcete vidět něco víc o Austrálii, o životě v Austrálii, o studium, o práci, tak se podívejte na náš kanál Australia Best tady. Jinak teď jsme v Čechách, takže vysíláme z Čech až do 19. července. A nejlepší na tom všem je, že manželka na moje videa vůbec nechce mluvit. Vůbec nám nechce jít. Tady si to zase uzurpuje k sobě všechno. To je zajímavý. No a jsme tady vlastně do 19. července, takže pokud někdo se s námi chce vlastně setkat, tak budeme mít pár setkání po Čechách, budeme mít setkání v Přepeřích, u Turnova, u Jezu, budeme mít setkání v Pardubicích, v Jindřichově, Hradci a v Brně. Takže pokud někdo má zájem, tak nás může kontaktovat třeba tady přes Jirku a rádi se s vámi potkáme, uvidíme. Jestli ty nám na to video líbilo, tak tam mi dejte like, abonujte, koment, ahoj! Ahoj! Čau! Ciao.